Ahoj lidi, zdravím vás u mého videa, já jsem Vrastislav Černý a dnešním tématem bude drogově závislý a jejich život. Dnes bych vám chtěl představit paní Lucii, která je 9 let závislá na pervitinu, bloudí ulicemi Prahy. Proto jsem si ji dnes pozval k sobě, abychom zjistili, jak ten její život pokračuje dál. Tak, nejspíš už čeká dole, tak pojďme, dáme ji přivítat. Taky máme paní Lucii. A tady Lucie. Mrtka, co se stalo? Dobrý den. Dobrý den, to jste ví? Jo, pojďte dál. Lucie se mnou, co to máte pod tím sebou? Dobrý. Tak a jsme tu zpátky s paní Lucí už, dobrý den. No, mě nesadlo, to je moje tašky. Jo, co? Tak ať, říkala, že jsi mi vzal tašky, to jsou moje tašky. Tak, no, řešme to hlavně. Mám, že se to nějak vyřešilo. No. Tak a pojďte se představit našim divákům. Zdravím, jmenuji se Lucina, je mi 28 let a jsem student žic. Dobře, děkuji. A jak dlouho jste drogově závislá? Já jsem na drogově mazlou, rozumíš? Já už prostě od základní školy, co jsem skončila školu, tak jsem hnedka jela v drogách. Děkuji. A co bylo podnětem, že jste začala brát drogy? Já jsem se zamiloval do špatného kluka, rozumíš? On prostě, můžu být zprostá. On mě prostě dobře pojebal, rozumíš? A on to byl dealer prostě. On prostě chtěl půl prostě, abych jako... No prostě jsem v tom jela s ním a když jsem se s ním rozešla, teda on se mnou, tak prostě jsem byla v píči, rozumíš? A pak jsem jela ještě víc a pak jsem se prostě hovala strinčit do Prahy, protože víc, co on mě vyhodila doba mama z toto. Tak věříte v to, že vám pomůžu a že ten život dáme zase společně nějak dohromady? No tak jako jo, věřím ti, víš co, protože teďka po tomhle videu dostanu nějaký penízky, ne, rozumíš? Tak si zaplatím hnedka obytovnu prostě a hned projedu prostě od normálu, víš co, jinak než jsem jako jela, víš co, rozumíš? Takže jo, to musím zvládnout, prostě tomu věřím. Tak, za náma je první díl a seznámení s paní Lucinou a v příštích dílech uvidíte, jak napravujeme její život. Zůstaňte s námi. Máš zabrat? Jo. Máš to? Jo. Máš trošku? Jo. Pecka.